Terminátoři. Stroje z budoucnosti. Ty mě chceš zabít? Ne, musíš žít. Souboj o budoucnost lidstva se vede v jeho minulosti. Budu řídit. Ty vůbec nemáš existovat. Iverdin jsme zničili už před 10 lety a zabránili jsme vzniku soudného dne. Soudný den je neodvratitelný. Terminátor 3. Vzpoura strojů. V sobotu večer na Nově.